že lidi, je to tady pro vás připravený. Kdo by se chtěl přijít podívat osobně, tak v sobotu, v pátek a v neděli v Děčíně na Libverdě na zemědělské výstavě. Budu se tady na vás těšit a traktor taky. Díky. Čau. Tak, vyrážíme na výstavu. Pedál pravej, no, ten velký. To je brzda. No, a plyny na zemi. No, si ho zkus přidat lekce, ten plyn. Kdyby si robit. No.
No. Tady spojku si zkusil, celá stuha. No, jak to držíš? Okay. Parkni to tam a rozbourej ty traktory. A ty to vidíš. Či jafta trochu. Vypneme elektriku. Takže lidi, je to tady pro vás připravený. Kdo by se chtěl přijít podívat osobně, tak v sobotu, v pátek a v neděli v Děčíně na Libverdě na zemědělské výstavě. Budu se tady na vás těšit a traktor taky. Díky. Čau. Rád poslechnu. To se v učňáku před 50 lety na tom učil. Natočit na to? Libor komplet zrekonstruoval právě, restauroval. Pořád stejně. Já jsem tam mal dva roky.